No, já myslím, že už déle čekat nebudem. Možná ještě někdo dorazí. A i když je 59, tak jsem ráda, začínám včas. Takže vás všechny vítám na přednášce s názvem Jak na úspěšnou spolupráci cosplayerů a fotografů. Mé jméno je Marie Germia Potužníková, takže mě můžete spíš znát jako Germia. A jde nám o to, abychom z něčeho takového docílili něčeho takového. A také, aby něco takového, což bylo jeden vlastně z mých prvních kostýmů, který fotila moje mamka, a vzniklo něco takového, což už je spolupráce s předním fotografem českým Milošem Mladým, se kterým moc ráda spolupracuji. Tak myslím, že vidíte rozdíl mezi kvalitou těch obou fotografií, i když ta první, i přesto, že byla po domácku nafocená, není úplně nejhorší, tak chceme spolupracovat právě s těmi dobrými fotografy, abychom docílili mnohem vyššího levelu našeho výsledku. Kdo jsem já? Já jsem vlastně cosplayerka, hráčka, streamerka a za sebou mám hrozně moc vlastně akcí, když bych řekla, že mě asi můžete znát hodně z Animefestu a i z určitých úspěchů, kterých jsme dosáhli, nebo i já vlastně dohromady s Catherine a s Alim. Například první místo na ECG a první místo na Eurocosplay, ale za svoji kariéru jsem měla tu možnost spolupracovat s mnoha fotografy i ze zahraničí, jmenovitě například s AZ Production Cosplay Photo nebo EOS Andy a další fotografové, které možná máte ve sledování na Instagramu. Rozhodla jsem se udělat tuto přednášku nejenom proto, aby se naše prezentace mohla zlepšit, a to myslím jak u fotografů, tak cosplayerů, protože bude přínosná pro obě tyto strany, ale i proto, že jsem za svou kariéru zažila spousty věcí, které by se mohly třeba udělat lépe, a spousty failů a nedorozumění, které tyto moje zkušenosti vám vlastně mohou pomoci tomu předejít a různým failům se vyhnout. Tak, co nás dneska čeká? Zaprvé si řekneme, co to je asi to úspěšné focení, protože každý v tom hledá něco jiného a to je důležité si říct, co od toho každý z vás čeká. Dále, jak správně postupovat při focení, co si zařídit předem, co udělat přímo při focení a jak se chovat po focení. A zase z obou perspektiv, jak cosplayerů, tak fotografů. A nakonec, sice se to jmenuje typy a triky, ale spousta hodně důležitých zkušeností a hodně důležitých věcí bude zmíněna právě v této kapitole. Například, jak začít, protože pokud se na tohle bude koukat nějaký začátečník, tak si řekne, no dobře, ale jak já se můžu vlastně srovnávat, když nemám žádné kontakty, přijdu na kon a nevím, co a jak. Takže to jsou takové důležité typy a triky, které spolu projdeme. Takže co to je úspěšné focení? Protože každý má představu jinou. Někdo by rád fotil s nějakým slavným fotografem, aby měl takzvaný exposure, nějaký hype, že jo, na sociálních sítích, když to postne i ten fotograf, který je třeba se topí v lajcích, takže to může být pro někoho cíl. Pro někoho, někdo to má prostě simply, chci epický fotky, chci něco, na co si všichni sednou na zadek prostě. Někdo hledá úspěch na sociálních sítích, takže ten virální dosah. Někdo v tom hledá něco, co zaujme masu lidí. Někdo by prostě chtěl jenom fotku na památku, aby měl, jak krásný kostým vyrobil a jak mu to hezky sluší. A někdo hledá nové zkušenosti. Někdo se chce od fotografa nebo naopak od cosplayera naučit něco nového, aby to využil ve svém postupu dalším kariérním nebo řekněme v tom hobby postupu. A samozřejmě spousty fotografů v tom hledá i to, aby se uživili. Takže dostanu zaplaceno, to je pro mě hodně důležité, že jo? Tak to nesmíme zapomínat. Někdy dostanou zaplaceno i modelky, prosím vás. Takže nezapomínejte si vážit i své práce, i když jste cosplayeři, protože cosplayeři jsou ještě lepší než modelky občas. Focení zdarma. To hledají zejména tedy ty subjekty toho focení, ty modelky často chtějí fotit zdarma, aby se uspořilo. Já vám řeknu, jak se to dá udělat a taky se vám řeknu, co se přitom nemá dělat.
Dále někdo chce třeba mít hodně těch fotek. Je mu jedno třeba až v jaké budou kvalitě, ale chce sypat obsah na sociální sítě, chce toho mít hodně. To není vůbec nic špatného. Ale už se dostáváme k takovým těm nižším cílům. Například já bych ráda, aby moje fotky nebyly rozmazané, to je super cíl, protože třeba když jsem fotila s mojí maminkou, tak té se třesou ruce, takže 90% těch fotografií bylo absolutně nepoužitelných. Někdo má taky takhle nízký cíl a to, že mu bude umožněno dostat kredit pod tou danou fotografií, tedy být tam uveden jako spolupracovník. A to je hrozně důležité, o tom ještě se budeme bavit. To znamená, pokud na vzniku té fotografie spolupracovalo více stran, nejenom tedy třeba fotograf, cosplayer, ale třeba nějaká make-up artistka a další, všichni by měli dostat kredit pod danou fotografií, když se postuje někde na sociální sítě. Druhá strana se na focení dostavila. Dostáváme se k úplně nejnižším cílům, ale jsou přesto i ty jsou důležité, protože to se občas stává, ano. Druhá strana se nedostaví. Podíváme se na to, jak se tomu vyhnout, aby se nám to nestalo. Někdo je rád, že má aspoň nějaké fotky. Ale to jsou v podstatě cíle toho focení. Někdo má vysoké cíle, někdo nižší cíle. Žádný cíl není ten špatný cíl. Co pro mě konkrétně znamená úspěšné focení? Teď se bavíme o mých cílech, když jdu na focení. Pro mě je nejdůležitějším cílem, aby ty fotografie byly kvalitní. Protože se snažím dělat kvalitní kostýmy, tak chci, aby ten druhý výstup, aby i ta fotografie od toho daného fotografa byla kvalitní, aby se nesnižovala kvalita mého cosplaye, jestli si rozumíme. A jak jsem to tam definovala, mám ráda, když ty fotografie, jelikož to jsou cosplay fotografie, aby ukazovaly kostým. Pokud mi někdo vyfotí jenom oči, tak je to sice krásné, ale já bych ráda ukazovala kostým. Takže na focení očí si můžete domluvit focení mimo cosplay třeba. Leda byste tam měli něco speciálního na těch očích, samozřejmě. Kvantita fotografií. Já jsem původně myslela, že to pro mě není rozhodující faktor, ale časem jsem se naučila, že je. Protože když jedete přes půl republiky fotit s nějakým fotografem a dostanete za to jednu fotografii, která je sice úplně úžasná, tak pro mě to není dostatečující výstup. Já potřebuji mít nějaký obsah na sociální sítě a potřebuji se něčím prezentovat. Víte, jak sociální sítě fungují a jak krátká tam je vlastně úmrtnost neboli životnost těch fotografií. Prostě něco postnete a za den už to nikoho nezajímá. Takže je logické, že byste asi chtěli více fotografií. Pokud někdo z vás touží pouze po jedné úplně špičkový mnemozní fotce, you do you. Ale teď se bavíme o tom, co já se snažím získat z jednoho focení. Takže vám ukážu, že z jednoho focení se opravdu dá získat široké spektrum fotografií, které mohou být v té vysoké kvalitě. Tady to je focení s Milošem Mladým, jak jsem říkala, dávat kredit je hrozně důležité. Tak, cena. Cena těch fotografií rozhoduje i pro mě. Přeci jenom nejsem milionář a i když jsem ochotná zaplatit za velmi kvalitní fotografie, tak nepůjdu na focení třeba s výstupem dvou fotografií za 10 000 korun. Takže člověk by si měl uvědomit, kolik za ty fotografie chce dát peněz. A jak říkám, měla by být kvalita i kvantita úměrná vyloženému úsilí, vašim nákladům a vašim finančním možnostem. Dále je spokojenost. Jsem spokojená s daným výstupem. To je velmi, velmi důležité hledisko té úspěšnosti toho focení. A nejenom já, ale je i fotograf spokojen. To je pro mě hrozně důležité se zeptat. Protože pokud je spokojená pouze jedna strana, tak i když vy jste spokojeni a fotograf není, tak to není úspěšné focení. Měli byste být spokojeni oba dva. A tudíž tedy zvažovat další spolupráci. To je hrozně důležité. A poslední, co já jsem hodně získala, jsou zkušenosti. Protože já jsem přišla na první focení a tvářila jsem se prostě badass. A časem jsem zjistila, že to není jenom o tom. Člověk musí najít pózu, která mu například lichotí. Tak když si takhle stoupnu před vás, tak takhle asi Mortiša nestojí. Že? Tak když si stoupnu ale takhle, tak už je to mnohem lepší. A pózování, výrazy, které vám sluší, a například i
vhodné lokace a další věci se učí člověk i zkušeností. Takže zkušenosti jsou pro mě taky velmi důležité. Tohle všechno jsou faktory, které určují mou úspěšnost focení. Tak, a jak vy můžete ovlivnit svou úspěšnost focení? Prvním a nejdůležitějším faktorem je komunikace s druhou stranou. Ať jste fotograf, nebo modelka, nebo třeba make-up artist, vždycky velkou část, nadpoloviční většinu úspěšnosti focení ovlivní, jak dokážete spolu komunikovat. A to je prostě pro mě to úplně nejdůležitější. O tom se ještě budeme bavit. Další 20% ovlivňuje to, jak si správně vyberete tu druhou stranu, se kterou budete spolupracovat. To znamená, musíte si kouknout na předchozí práci, na portfolio toho druhého člověka, jestli vás vůbec bude třeba jako fotografa bavit fotit něco takového. Já třeba, to o mě spousty lidí ví, já moc nerozumím anime. Tudíž, kdybych byla fotograf, tak mě by asi nebavilo třeba dělat focení anime kostýmu, protože bych nevěděla, o čem to je, nevěděla bych, jak to uchopit a tak dále. A naopak, jsou zase fotografové třeba, kteří milují anime cosplay, ale nemají třeba rádi herní, nebo nemají rádi filmové cosplay. Každý má něco jiného, na co se třeba specializuje a je důležité, abyste to o sobě zjistili a abyste si vyhovovali. A o tom správném výběru si budeme taky ještě povídat. A posledních úplně maličká část toho focení je to samotné focení, protože když si správně vyberete a správně spolu komunikujete, tak to samotné focení probíhá jak po másle. Tady to vidíte na grafu, protože mám ráda grafy. A tady máte graf pro lidi, co nemají rádi grafy. Tak. A pojďme se podívat na to úspěšné focení krok za krokem, jak jsme to viděli. Od přípravy přes samotné focení až po to, co se děje po tom focení. Teď jsem to rozdělila vlastně na dvě části, protože každá strana toho focení, já beru strany jako z pohledu cosplayera a z pohledu fotografa, se na to focení připravuje jiným stylem. Samozřejmě je důležité portfolio. Portfolio, na které kouká cosplayer, by mělo zvažovat, jestli se vám tedy stylově fotografie líbí, protože jsou fotografové, kteří fotí například jenom v exteriérech. Jste ochotní se svým cosplayem třeba jít do exteriéru fotit, nebo byste raději zůstali ve studiu, jestli se vám ty studiové fotografie líbí, nebo jsou úpravy třeba příliš takzvaně in your face, jsou příliš viditelné, to je hodně důležité zvážit. Jak pracuje fotograf s efekty a retušemi? Pokud chcete třeba být kouzelník, a chcete tam mít, já nevím, expecto patronum, jak vám z hůlky vychází, já nevím, třeba zajíc, tak to chce fotografa, který to dokáže. Protože vy to asi sami jako cosplayer neuděláte, ale na tu fotku to chcete mít. Takže si vybrat fotografa, který to umí s retušemi. A samozřejmě, o tom jsme se bavili, celková kvalita fotografií a zkušenosti daného cosplayera. Fotografa. Naopak fotograf, líbí se vám kostýmy, to je první věc. Máte třeba rádi armory, nebo šité, nebo jak jsem říkala, někdo rád herní, někdo rád anime. Musíte si rozumět, mít společné zájmy, společný fandom. Například Miloš Mladý, já se mu pak omluvím dodatečně, že ho tady tak zmiňuju, ale on má třeba rád prostě BDS věci. On má rád, když tam jsou armory, když to jsou prostě silné postavy, ať je to z filmů nebo z her, anime už k tomu tolik netíhne. Ale jakmile se mu prostě ten kostým samotný líbí, tak to jde fotit. Takže člověk si s ním musí rozumět. A další jsou zkušenosti. Proč jsem tam dala tenhle gif? Protože ty zkušenosti toho fotografa hodně ovlivní, jak budou ty fotky vypadat. Pro mě osobně, já mám ráda, když mi fotograf řekne, Germi, tady máš vlas ve voku, dej si to třeba takhle, já udělám. Děkuju moc, to by byly na prd fotky. Nebo Germi, máš pankáče místo toho a řeknu, děkuju, jak já si to takhle uhladím. A to je první věc, dávat pozor na ten kostým a pomáhat tomu cosplayerovi vypadat co nejlépe. Druhá věc, co mám hrozně ráda, pomáhat s pózama. Já nejsem úplně nejštíhlejší mortiša, co si budeme povídat, takže já jsem ráda, když mě ten fotograf našteluje tak, abych vypadala co nejlépe a co nejštíhleji na té fotografii. Jak jsem říkala, to pózování tomu hodně pomůže.
Takže když mi fotograf pomůže s pózováním, i když mám zkušenosti a dokážu se už napózovat nějakým stylem sama, přesto nekoukáte se do zrcadla a potřebujete tu zpětnou vazbu. K tomu vám může pomoci i helper, ale pokud to fotograf dělá, je to pro mě obrovské plus. Zrovna Miloš Mladý tohle dělá. Ten mi řekne, hele, můžeš tu nohu posunout třeba o 2 centimetry tamhle a trošku vyšpulit zadek a předklonit se a bradu o 2 centimetry dolů a v podstatě mě našteluje jak robota, ale ta fotografie vypadá naprosto, naprosto dokonale. Tak, ne každý to má rád, ale pro mě je to plus. Tady vidíte rozdíl, když si vyberete fotografii, který každý je stylově odlišný. Jak vidíte, tentokrát je kredit udělen a jak jsme ukazovali již na začátku, pokračuju s tím samým kostýmem a různí fotografové. Takže focení ve studiu s postprocessingem a fotomanipulací může vypadat jako tahle první fotografie. A pokud máte tento styl rádi, you do you. Já jo, ale vím, že třeba například Alžběta Trojanová, když fotila cosplay, tak nikdy nechtěla fotit ve studiu, protože jí to přišlo takové nepřirozené. Takže Alžběta by třeba ráda fotila na lokaci, kdy má to výhodu, že to za prvý vypadá přirozeně a za druhý, jak vidíte, spousty detailů je i před tou postavou. V podstatě jsem v nějaký trávě suchý. Je to suchá tráva za rozbitým domem a nikdo teda nevidí, že jste za rozbitým domem, ale vypadá to celkem dobře. Mně se ta fotografie líbí a focení na lokaci vám teda dá možnost trošku si hrát i s tím prostředím před vámi. A hlavně to pro fotografa třeba v postprocessingu nemusí být tak náročné. Co je důležité u toho lokačního focení? Musíte mít dobrý čuch na lokace a o tom si taky budeme povídat. A potom jsem vám chtěla ukázat, že i když fotíte na konu, tak jsou fotografové, kteří s tím umí dobře pracovat a může z toho vzniknout krásná fotografie, takže se nebojte. I když je studio na konu nebo nějaký fotokoutek na konu, prostě tam vlezte, zkuste to. A když tam bude dobrý fotograf, tak z toho vykouzní něco pěkného, co vypadá dobře. Tak, jdeme tedy dál. Máme tedy portfolio. A u toho portfolia, když se na něj podíváte, tak je důležité se zeptat. Líbí se mi 90% předchozí práce a to platí, prosím vás, ať si budete vybírat fotografa na jakoukoliv příležitost, nebo i cosplayera, když to tak řeknu, když jste fotograf, tak to platí vždycky. Když jsem si vybírala fotografa, který fotil moji svatbu, tak jsem se koukla na fotografie a říkala jsem si, bože, tady se mi líbí fakt 99% fotografií. Protože pak se nemůže stát, že vám přijdou fotografie po svatbě a vy řeknete, ježiš, to ne, to fakt ne, to je hrozný. A ta akce už je pryč, ty zážitky jsou pryč a nemáte to čím nahradit. U cosplaye je to sice nahraditelné, částečně, pokud si nerozbijete kostým, ale i tak, pokud se vám bude líbit 90% práce daného fotografa a vice versa fotografova vy cosplayera, a nemůžete šlápnout vedle. Další důležitý faktor při vybírání jsou reference. To znamená, musíte trošku divenout do komunity, třeba si toho člověka trošku i vygooglit v úzovkách na Facebooku, v různých skupinách a zjistíte, že ten člověk má určitou pověst, určitá hodnocení, určitá reference. Je dobré se poptat a proklepnout si ho i u svých kamarádů, pokud si nejste jistí. A teď to neříkám zrovna u fotografů, kteří jsou obecně známí v komunitě, může vám to pomoct, ale třeba když vás kontaktuje někdo, koho úplně neznáte, tak je dobré se zkusit si ho proklepnout, třeba i v té skupině, kde jste ho potkali. Důležité věci jsou návyky toho člověka, jestli doručuje fotografie, jestli třeba ten cosplayer platí za fotografie včas a tak dále a tak podobně. Jestli se dostavujou na focení. To je hrozně důležité. A poslední hledisko jsou, předposlední, pardon, je pravda, že cena a výsledek jsou důležité. Pokud vám někdo samozřejmě řekne, hele, za hodinu focení chci 20 000 korun, tak řeknete, jsi skvělej, ale na to nemám, jo? Takže je důležité se ptát i na cenu samozřejmě. Sympatie.
taky důležité. Pokud vidíte toho člověka, není vám sympatický, nechcete s ním spolupracovat, tak se do toho nenuďte. Prostě to je tak jednoduché. Tak, pojďme se podívat na 90% předchozí práce. Já, když jsem vlastně začínala spolupracovat právě s tím Milošem, tak jsem tak jako projela jeho sociální sítě a říkala jsem si, o, tohle se mi líbí, tohle se mi líbí, tohle se mi líbí, o, tohle ještě lepší a tohle miluju. A řekla jsem si, jo, 100% se mi líbí, takže jdem do toho. A to byla taková jenom ukázka. Prostě projedete Instagram nebo dané portfolio, někdo to má na webových stránkách, někdo má třeba i nějaký media kit, což s tím se setkáváme spíš, když spolupracujete s nějakou firmou, ale je důležité si to projet. A další, komunikace, jak jsem říkala, ovlivňuje velkou část úspěšnosti focení. Je to fakt nejdůležitější aspekt. Musíte si vyjednat předem spousty věcí, protože často se některé věci nedojednávají dobře úplně potom. Pojďme se na to podívat. Například využití daných fotografií. Komu ty fotografie vlastně patří? Můžu si je natisknout na printy a prodávat? Můžu je používat na promo nějakého produktu? To jsou hrozně důležité otázky, které třeba teďka nepotřebujete, ale za půl roku to potřebovat budete. Já když jsem fotila svoje první fotky, tak jsem si nikdy nemyslela, že si budu dělat printy. Vždycky jsem si říkala, že by to nikdo nekupoval. No a pak mi psalo desítky lidí prostě, a jak to, že ty nemáš printy a všichni ostatní, jo, my chceme printy. No tak jsem začala dělat printy, ale nikdy jsem si tady to neujednala s fotografama a dělala jsem to dodatečně. Stejně tak sociální sítě, na které se to dá postovat, někdo třeba nechce dávat věci na TikTok a tak dále. A to jsou věci, které si spolu vyjednejte. Například já jsem teda vám ukazuju, na co se ty fotografie dají použít. Já třeba dělám cosplay kalendáře, prodávám teda printy a dělám i spolupráce s firmami na promo produktů. Ty fotky si většinou dělám sama, protože je mi jasné, že zrovna nějaká menší firma, která vám za to dá barter, když to tak řeknu, a nebo nějakou nuznou částku, většinou nemá na to, aby zaplatila fotografa, tak tady tu fotku jsem fotila prostě před černou látkou doma na spoušť vzdálenou, nebo jak se to jmenuje, prostě na... Klikla jsem, můj fotoaparát to vyfotil. Jakže? Tak nějak, akorát jsem to měla na ovladači. Jo, děkuju. Chápeme se. Dobrý vibe tady máme. Další termín a obdržení fotografií. Byla jsem na jedné akci, nebudu jmenovat fotografa, ale je to určitá zkušenost, kterou se s vámi chci podělit. Byla jsem na určité akci, měla jsem tam kostým poprvé a fotograf mě potkal, chtěl se mnou fotit. Já jsem řekla ano, samozřejmě, ráda budu mít fotky. Začala jsem tam lézt na různé překážky a roztrhla jsem si kostým, protože jsem lezla na nějaký kus kostela nebo co. A říkala jsem si, stojí to za to, protože budu mít aspoň hezký fotky. A ty fotky jsem v životě neviděla. Takže je dobré si říct, za jak dlouho jste schopni, nebo jste schopna doručit moje fotografie, budu za to něco platit, ale obecně za mě teda platí, když vás někdo osloví na konu, že s vámi chce fotit. Myslím si, že by to měla být takzvaná TFP spolupráce, tedy bez placení, ale raději se ptejte, je to lepší než nedorozumění. Tedy, kolik obdržíte fotografií, za jak dlouho, samozřejmě, jestli můžete mluvit do nějaké úpravy, jestli můžete vidět nějaký náhled, vybrat si třeba náhled a jak se to bude upravovat. Samozřejmě to může být trochu moc na toho daného fotografa, který běhá sem a tam na konu a snaží se toho nafotit co nejvíc, ale jak říkám, vyhnete se nedorozumění. Podmínky focení jsou další. Kdo například bere helpera, kam se jede, kdo řídí, kdo má auto, jaké budou výdaje za tu dopravu na tu lokaci, kdo je hradí, jestli si to každý hradí sám, nebo to hradí ten, kdo oslovil toho druhého. To jsou hrozně důležité věci. Samozřejmě je dobré seznámit fotografa i s limitacemi kostýmu. Například nemůžu lézt na strom třeba, když vám fotograf řekne, no, ty jsi zrovna veverka, já bych tě rád vyfotil na stromě a vy řeknete, no, ale já tam nevyšplhám, že jo. Nebo nelezte prostě nikam, kam si nevěříte, že to zvládnete a nedělejte psí kusy. To vám ještě ukážu, co se mně se stalo. Podmínky postování. To je taky důležité. A další příběh.
Stalo se mi, že jsem byla na placeném focení a daný fotograf, nejmenovaný, posnul ty fotky na svoje sociální sítě. Tak jsem se ozvala a říkám, já jsem si ty fotky zaplatila a já bych si je prosím ráda posla první. Můžete říct, ano, jsem fajn, je to, nemám problém s tím, když to posneš taky, ale prosím až po mně. Dejte si nějaké takovéhle podmínky předem, ať víte, protože se vám pak nemusí stát takové fopa. A samozřejmě, jak se budete označovat, teďka je na Instagramu nová funkce spolupráce, kdy se to postne na dva profily zároveň v ten samý čas, což se teďka hodně využívá. Takže dejte si nějaký 5 minut, domluvte se na těle z těch věcech, protože to fakt stojí za to. Tak, tohleto je to, jak jsem vám vyprávila, že děláte na focení psí kusy. Je, teď mi to nějak přeskočilo. Děláte na focení psí kusy a pak zjistíte, že třeba nemáte fotky. Nebo zjistíte, že za cestování 200 kilometrů, co vás stálo tunu benzínu, tunu času, museli jste si vzít třeba dovolenou v práci a zjistíte, že za tyhle ty opičárny jste třeba dostali jenom jednu fotku. A pak ještě dodatečně za půl roku zjistíte, že ta fotka byla použita na komerční účely. Bez vašeho vědomí. Proto je důležitá ta komunikace. Teď si nevymýšlím, to je realita. To se opravdu stalo. Fotka je úžasná. Kudos to the photographer. Prostě klobouk dolů fotografovi, fotka se mi líbí, ale to všechno kolem jsme si mohli domluvit lépe. Neříkám, že to je chyba fotografa, je to chyba nás obou, protože jsme se nedomluvili. Tak, vlastní příprava na focení. Zase jsem to rozdělila. A musíte mít připravený kostým, to je jasné asi, ale pozor. Jasné to sice je, ale už jsem jednou od jednoho fotografa slyšela horror story, že mu přišla cosplayerka na focení a půl kostýmu nebylo dokončeno. Takže on ho musel domalovávat do fotky. Proto to píšu. Proto si to říkáme. Dokončený, vyzkoušený sedící kostým, bez vad, nic vám nepadá. Když vám něco spadne omylem, náhodou, může se stát, ale musíte mít doma vyzkoušeno a být si jistí, že se vám to nestane. Může se to stát, je mi to jasný. Ale nemůžete přijít polooblečený princezna koloběžka prostě na focení. Nikdo to za vás nebude dodělávat. Nemusí být ty fotografové tak hodný. Já sebou nosím i repair kit. Když se mi něco poškodí, urval se mi teďka umělý nehet. Sice nemám repair kit, ale jelikož jsem to čekala, tak tady mám lepidlo na nechty. Buďte připravený prostě. Ať vás nic nezaskočí. Já co ještě dělám? Nechci zdržovat fotografa a obírat ho o čas. Tak buď na lokaci přijedu dříve a připravím se tam, nebo už řídím jako Baby Yoda, protože chci přijet na focení, vyfotit, nezdržovat, jet domů. A navíc, dneska jsem se líčila na hotelovém pokoji, při svíčce, v zrcadle, na kterého skoro nebylo vidět, a doma je prostě doma. Jo, děkuju, ježiš, moc děkuju. To je dobrý takhle z těch 10 metrů, ale zblízka. Děkuju. Tak, pózování. Další věc, co můžete dělat doma. Zkoušet, co vám sluší. Kdybyste mě viděli, bylo by to docela vtipný, protože já jsem si doma oblíkla ty šaty, že jo, a teď dělám. A koukala jsem, co mi jako sluší. Takže zkuste se podívat, kromě toho, že si to doma vyzkoušíte, základy pózování. Je toho spousty na internetu. Opravdu celé články. Další. Podívejte se třeba na fan arty, na splash arty a různé podklady k té postavě, jak na těch artech pózuje ona, protože tím se můžete hodně inspirovat. Co dělá fotograf? Fotograf dělá takový průzkum a svoji inspiraci. Měl by projíždět také inspirační fotografie o té postavě, kterou bude fotit. To znamená, třeba
co to je, z jakého je to fandomu, co je to za charakter, tak třeba Mortišu Adams nebudu fotit na růžovém pozadí, že? Tak k tomu musím udělat nějaký svůj průzkum. A nejenom o té postavě, ale třeba i o lokaci. Já když jsem fotila Wonder Woman pro HBO, tak ten fotograf si vlastně týden předem, nebo několik dnů předem, prošel celou tu lokaci v tom daném čase, ve kterém jsme tam mohli fotit, aby věděl, kde bude sluníčko a aby věděl, na jakých přesně místech chce fotit. To byl naprosto profesionální přístup. A neříkám, že to fotografé musí dělat, ale nějaký průzkum té lokace je dobrý. A můžete si udělat průzkum i vy jako cosplayeři. Není to vůbec problém. Podívat se na tu lokaci. Pokud tam nemůžete dojít, jsou i Google Maps, můžete se tam podívat. Tak, inspirace. Samozřejmě o tom jsme se bavili, koukejte na arty, fan arty a další věci. Helper. Helpři jsou důležití. Helpři vám pomůžou například odrážet světlo, pomůžou fotografovi držet vybavení, pomůžou vám házet pláštěm, pomůžou vám říkat, že máte tunu vlasů v očích zase nebo něco takového. Helpři jsou opravdu důležití. Pokud je potřeba helpera pro fotografa, to je můj názor, prosím vás, měl by si ho zařídit fotograf. Pokud je potřeba helpera pro cosplayera, měl by si ho zařídit cosplayer. Pokud se však spolu nějak domluvíte, může teoreticky helper pomáhat obou, záleží, jak moc bude vytížen, ale je důležité si ho brát. Takže máte tedy možnost, zařizuje fotograf, cosplayer, nebo máte společného, anebo má každý svého. Tak, co ještě dál? Průběh focení. Teď už jsme se dostali ke kroku 2, a to je to samotné focení. Tedy buďte připraveni, to je jasný. Když jste tedy už připraveni, musíte stále nepřestávat komunikovat. To znamená, pokud mám nějaké zpoždění, mám kontakt na toho fotografa třeba nebo cosplayera a řeknu mu, mám zpoždění, přijedu v tolik a v tolik. Nebo cokoliv se stane, dejte si vědět, buďte ve spojení. Neexistuje, že jedna strana přestane prostě odpovídat a dělá mrtvého brouka. Což doufám, že všem je jasné, ale radši to říkám. A důležité je být na správném místě ve správný čas. Umíte si představit, že bych teďka třeba měla přednášku, vy jste tady seděli, čekali na mě a já bych si tak jako přišla v 10:20 a řekla, je, sorry, a se stane, že jo. Tak to asi ne. Spolehlivost a včasnost nejenom, že vypovídají o vás jako o člověku, ale i o vaší profesionalitě jako cosplayerovi nebo fotografovi. Zdvořilost. Buďte zdvořilí. Nikdo není superhvězda, zejména u nás v Čechách, nikdo není superhvězda, nikdo tady nemáme 10 milionů fanoušků a i kdybyste měli, tak vás to neupravňuje k tomu se chovat k druhým, jako kdyby byli rozšláplej brouk na vaší botě. Tak, nepomlouváme spolupráce, proto když vám říkám nějakou negativní zkušenost, nikoho nejmenuju. Pokud chceme sdělit nějakou zkušenost člověku, který se na to ptá například, nebo chceme dát nějaký feedback, že se vám něco stane, nedá se to spolu vyřešit, je to samozřejmě v pořádku. Ale abyste přišli a říkat, hele Broňo, ten Miloš, ty vado, to focení stálo úplně za prd. Tak to ne, prosím vás. Takhle se to nedělá. Nepomlouvat prostě. Tak, nikdo z vás, i když jeden z vás je třeba slavnější nebo zkušenější, nikdo z vás není nad toho druhého. Vy jste rovnocenné strany a tak k tomu vždycky přistupujte. Nenechte sebou zametat. A ty důležitý slova používáme. Děkuju, že jsi dorazil včas. Omlouvám se, že jsem nedorazila včas. Prosím, mohli bychom zařídit ještě tohle. A ty jsi moc hodnej, že jsi přines ty moc děkuju. Nechceš přispět třeba na smoke bomby a další. Buďme zdvořilí a snažme se vždycky vnímat ten pohled toho druhého člověka. Jakmile budete takový, už je to 90% úspěchu. Já vím, že to samotné focení jsme tam strávili jeden slide, ale opravdu je to straightforward, když jste připravený. Tak, cosplayer neupravuje fotky bez dovolení fotografa. A naopak bych řekla, že to taky občas platí. A nemůžete jako fotograf někomu změnit úplně obličej, aniž byste to s ním nějak konzultovali. Ale tady ten problém jsem zmínila přesně proto, že jsem to jednou udělala.
shame on me. Jednou jsem fotila kostým, nebudu říkat s kým, nebudu říkat jaký kostým, ale věděla jsem, že ten fotograf je hodně busy, že prostě má hodně práce. A když jsme fotili, tak jsem to slyšela neustále, jak prostě je zaměstnán ten člověk. A já, když jsem obdržela fotografii, tak mi tam koukalo prso. A pak to, co jsem měla na sobě, mělo jinou barvu. Ta změna barvy byla způsobena pouze teplotou světla. Víte, že teplejší světlo trošku přibarvuje do žluta až do červena a to studenější spíš do modra. To znamená, kdyby mě někdo vyfotil teďka v těchto šatech a byly modré, tak to je příliš studené světlo. A já bych chtěla, aby ty šaty byly na obrázku černé, protože jsou prostě černé. Co jsem udělala? Vyretušovala jsem si prso. A vyretušovala jsem si i ty barvy, že jo? Změnila jsem barvy. A kontaktuju toho fotografa a říkám, hele, snažila jsem se ti ulehčit práci, myslíš, že to takhle můžu postnout? A fotograf absolutně nebyl nadšený právem, ač si myslím, že je dobré komunikovat. Místo toho, abych to rovnou postla a dělala jako, že to takhle už bylo, tak jsem prostě snažila prostě tu situaci vyřešit. Ale co to způsobilo? Velké zhoršení vztahu mezi námi dvěma. Protože prostě do práce fotografa se nezasahuje. Konzultujte to s ním předem. Hele, můžu si to upravit sama, nebo to chceš upravit takhle, jak si řekneme. Je to hrozně důležité. Takže jsem si způsobila prostě zhoršení vztahu s fotografem, jenom kvůli tomu, že jsem byla takzvaný aktivní blbec. Člověk se učí. Pojďme si povídat o postprocessingu, což je krok, který po focení měl by být plně v rukách fotografa, o tom jsme se bavili. Je tedy nutné si domluvit, jaké úpravy si kdo představuje. To znamená, už to, jakou úpravu máte na mysli, by mělo být zohledněné v tom, jakého fotografa si vybíráte. Protože když já budu mít představu o super přirozeném focení při západu slunce a půjdu pak fotit s Milošem do studia, tak je to moje chyba, že on udělá hodně fotomanipulačních efektů. Prosím vás, co ještě řeknu o Milošovi, on neupravuje můj kostým. My jsme se tak domluvili, prostě pokud je tam potřeba něco upravit, že mi třeba něco upadlo nebo se něco poškodilo při tom focení, když jsme dělali nějakou pózu, ano. Ale já jsem s ním domluvená, že můj kostým se neupravuje. Tady vidíte, že ta úprava toho kostýmu, což tenhle kostým jsem vyráběla pro mého tátu, není vůbec upraven. Je tam pouze upravený světlo a pozadí. Takže je důležité se na tom domluvit, co se bude dít. A stanovte si vlastní zásady. Jak jsem říkala, moje zásada je, že nechci, aby ten kostým byl upravován a vylepšován. To nechci, protože chci, aby bylo vidět, co já jsem vyrobila. A to jsou moje zásady, vy si můžete stanovit jiné. Já třeba nemám i ráda, když mi někdo sahá do obličeje. Proč dělám make-up, když si to celý pak předělá, že jo? A to poslední, to už jsme si říkali, fotograf nedodělává kostým. Samozřejmě, když se stane nějaká nehoda, je to jasný, na tom se domluvíte třeba přímo při focení. Tak, publikace fotografií. Důležitý vždycky zmínit všechny lidi, kteří se podíleli na vzniku té fotografie, jak už jsem říkala. A můžete to komunikovat samozřejmě předem, lépe řečeno musíte. Kdo bude publikovat první, jestli budou publikovat oba, jestli použijete tu novou funkci na Instagramu, vidíte dole, jak se to dělá, zmačknete označit lidi a tam je pozvat spolupracovníka. Vy tam pozvete toho daného člověka. Například my jsme fotili vlastně moji dcerku s Romanem Tanaktem a prostě jsem si říkala, že ho pozvu jako spolupracovníka a postneme to společně. Ta fotka ještě nebyla postnutá, tak se mu takhle tímto omlouvám, ale takhle to přesně funguje. Stejně tak, jak nakládat třeba s vodotiskem, protože nevím, jestli jste si všimli, ještě to dám takhle zpátky, ale někteří fotografé mají opravdu vodotisk takzvaně in your face, že vám třeba zakrývá půl kostýmu a já to úplně nesnáším. Pokud má někdo vodotisk, který nezasahuje do kostýmu, nebo řekněme, nezabírá půl fotografie, já jsem s tím absolutně v pohodě.
Ale třeba zrovna Miloš ze začátku měl opravdu obrovský vodotisk a já jsem se s ním domluvila, že když budu dělat printy a z jeho fotografií, že mi pošle i fotografie bez vodotisku. Ale na sociální sítě postujeme fotografie s vodotiskem. To je třeba taková věc, která člověka hned nenapadne, ale pak vás to třeba napadne časem. Tak teďka už to víte. Tak, zásady. Tady to je další příběh, co se mi stal. To na obrázku je moje dcera, kterou já nepostuju na internet. Její obličej na internetu byl jednou, a to když se narodila, a od té doby ani jednou a už ani nechci, aby tam byl. Vždycky jí obličej zakryju. A já jsem si zaplatila focení podzimní s jednou fotografkou, kterou nebudu zmiňovat, doufám, že jsem ji zamazala. Ano, zamazala. Domluvila jsem si podzimní focení. Prostě takový ty cute fotky malých dětí s dýněma a dalšíma věcma na podzim. A co jsem pak viděla na jejich sociálních sítích, bylo, že ona fotku mojí dcery postnula do stories a fotky klientů běžně postuje i do příspěvku, což já jsem myslela, že to má domluvené. Protože kdyby se mě zeptala, tak já jí řeknu, omlouvám se, ale bohužel my máme tady tu zásadu a kdybychom se domluvili třeba na nějakém TFP, tak můžete vyfotit třeba mě, ale moji dceru ne. A já jsem to prostě s ní musela řešit. Je to částečně moje chyba? Ano. Měla jsem jí říct, my na internet dcerku nedáváme. Ale ona nemůže zveřejňovat fotografie, obzvláště splacené focení bez mého souhlasu. Takže to je to, co se mi stalo. Takže vždycky si spolu odsouhlaste to zveřejnění fotografií. Fotografie totiž, zejména při placeném focení, patří obou stranám. Tak, řekněme, že já bych řekla, že možná při placeném focení dokonce jenom tomu subjektu, ale myslím si, že české právo hovoří jinak, tudíž bych do toho nezabředávala, protože nejsem právník. Tak. Každopádně, já jsem to s ní řešila a paní fotografka se na mě naštvala a přestala se mnou se bavit a řekla, že je na svatbě a že se s tím nehodlá zabývat. A úplně jsem si s ním zkazila zase vztahy, ať jsem byla v právu. Takže kdybych jí to řekla předem, možná bychom se tomuhle vyhnuli. Proto je důležitá komunikace předem. Tak. Dostáváme se k tipům a trikům. Máme posledních 10 minut, takže jak si vytvořit portfolio? To je důležité. Můžete mít webové stránky, já jsem si je například vytvořila ve WordPressu. Když jsem to zvládla já, tak to zvládne každý. Takže se nebojte. A tam jsem se vytvořila přímo stránku spolu s Elementorem, kde v podstatě vkládáte na tu stránku už předhotové šablony, do kterých si jenom vkládáte obrázky a text. A udělala jsem si tam vlastně seznam kostýmů chronologický, který si může například jakákoliv firma prohlédnout a třeba se mnou začít spolupracovat. Další vaše důležité portfolio, kde rozhoduje i počet fanoušků, samozřejmě to my všichni víme, jsou vaše sociální sítě. Takže na sociální sítě můžete je využívat i jako vaše portfolio, pak si ale pamatujte, že nikoho nebude zajímat, co jste měli dneska k obědu a co budete mít zítra k obědu. A samozřejmě si můžete vytvořit i svůj media kit, který spíše slouží k, řekněme, spolupráci s firmama. Ale samozřejmě ho můžete posílat i dalším stranám, se kterým byste chtěli spolupracovat, jako je make-up artista nebo i fotograf, pokud budete chtít někoho jako klofnout na spolupráci. Networking je další věc, co vám pomůže. Networking znamená tedy tvoření sítí a kontaktů. Jsou to například známosti v komunitě, které můžete získat třeba na konech, na sociálních sítích. Začíná se dobrým kontaktem například ve fandomových skupinách, v cosplayových skupinách. Tady vám ukazuju několik skupin, kterých jsem členem i já třeba, a kde se dá najít spolupráce s fotografy nebo s jinými cosplayery třeba. A samozřejmě vlastní průzkum a iniciativa. Měli byste mít jasné představy, co chcete, co je pro vás úspěšné focení a případně nabídnout něco navíc. Mám vlastního helpera, mám vlastní auto, dokážu se dopravit až tam a tam, můžu přivést dýmovnici, mám prozkoumanou tuhle lokaci a tak dále a tak podobně. A vlastní přístup.
Nemůžete být pyšná princezna, i kdybyste byli úplně nejlepší v celé České republice, tak s váma pak stejně nikdo nebude chtít spolupracovat, když se budete prostě chovat jako někdo, se kterým nechcete spolupracovat. Mějte prosím respekt cizí práci a cizím představám o tom, co je hezké. A jak jsem říkala, negativní zkušenosti sdělujte co nejobjektivněji férovým stylem, ne formou pomluv. Tak, jak začít s focením? Tady máte můj příspěvek, který jsem napsala, když jsem začínala v roce 2015 ve skupině TFP a chtěla jsem fotit Demon Huntera, kterého jsem dokončovala. A jak jsem říkala, tvorba portfolia. Já jsem do toho příspěvku vložila ukázku nynější práce a předchozí práce. A tady mám předchozí práci, nynější práci. A stejně jsem ukazovala, jak vypadám, a ještě jsem to popisovala v textu. Dále jsem se tady přidala do skupiny focení TFP, o tom si budeme ještě povídat. A měla jsem představu o datu, lokaci a případně zařízeného helpera. Přiznala jsem také, že mám minimum zkušeností a limitace svého kostýmu. To všechno je v tom jednom textu. A díky tomu jsem navázala mnoho spoluprácí. Co je důležité? Když spolupracujete s někým, koho neznáte, vždycky si berte helpera. Třetí osobu prostě. Zejména dívky. Zejména s muži. Fotografy třeba. Rozumíme si. Dobře. Ne. Jo. A je to zpátky, super. Jak fotit za málo peněz? Určitě jsme tady všichni, že bychom chtěli fotit za co nejméně. Takže TFP znamená Time for Prints. Tady je to všechno vysvětlené, kdybyste si to chtěli pročíst, ale v podstatě je to spolupráce, kdy všechny strany pro sebe se snaží něco získat, rozšířit si například portfolio a obě strany mají co nabídnout. Nikdo nic neplatí a lze to domluvit ve specializovaných skupinách, například na tom Facebooku. Co není TFP, když z toho má prospěch? Jenom jedna strana. Pozor, TFP vám nemusí zaručit to, že budete mít úspěšné focení a hezké fotky. Mně se stalo třeba, že jsem fotila TFP s jedním fotografem a on mi pak řekl, já jsem si zkoušel nový objektiv a všechny fotky jsou rozmazané, sorry jako. Může se stát. Fotíte vy jako neskušená modelka s neskušeným fotografem, nebo ten fotograf něco nového zkouší, vy taky něco nového zkoušíte, neplatíte za fotky, i když by většinou měly být nějaké fotky doručeny, i tohle se může stát. Tak, co není TFP, je tedy užitek pouze jedné strany. To znamená, já jsem fotila placené focení s dcerkou, za tuhle fotku jsem platila, tuhle fotku použila fotografka do svého portfolia. Může se rozdělit i jedno focení na TFP a ne TFP. A další, jak fotit zdarma, jsou fotoakce. O těch jsme se bavili už asi 2 roky zpátky, kdy jsme měli o evropských akcích přednášku. A je to v podstatě ve zkratce pouze pro fotografy a cosplayery a šance spotkat ty nejlepší fotografy z Evropy i třeba i z Ameriky. Tam jsem fotila s těma nej v celé Evropě. Takže nebudu vám popisovat více o tom konu, ale myslím si, že jsou hodně přednášek už o těchto akcích, takže se dá dohledat hodně informací. Focení na konu většinou zdarma osloví vás fotograf, takže jdete fotit. Neznamená to, že budou fotky ošklivé, i tady na Animefestu se můžete schovat do křoví a udělat hezkou fotku. Za mě, pokud někoho oslovím já, ten druhý člověk za to neplatí. Pokud mě osloví fotograf a pak chce za to zaplatit, řeknu mu, hele, sorry, jako, ale s tebou už fotit nebudu. Ale to je můj náhled na věc. Prostě pokud mě někdo osloví, že chce se mnou fotit tady na konu, nebudu mu za to platit. Tak, odmítnutí je normální, neberte si to k srdci, prosím vás. Prostě můžete říct, ne, nemám čas, je to normální. Tak, jak fotit s těmi nej? Pracovat na sobě, dělat dobré kostýmy, mít silné sociální sítě. Já vím, že je to těžký, ale všichni se snažíme, že? A pracovat na svém portfoliu a sbírat zkušenosti. To je jasný.
na svém portfoliu můžete pracovat, i když třeba nemáte silné sociální sítě, nebo ještě jste nedosáhli té kvality té práce, kterou jste si třeba, řekněme, vysnili. Focení tedy na konu, na různých fotoakcích můžete za focení i platit a TFP, ale jak jsem říkala, pozor, může se vám stát něco, co se stalo mně s tím objektivem. Tak, i kdybyste měli nějakého fotografa, kterého třeba normálně oslovují lidi s placeným focením, můžete zkusit mu napsat, hele, neměli byste zájem o TFP, mám tenhle a tenhle kostým, mám zkušenosti tyhle, moje portfolio je tohle. On řekne, hele, jo, to se mi líbí, můžeme. A nemusíte platit. A nebo řekne, hele, ne, já nemám zájem tohle fotit. A vy řeknete, a můžu si to aspoň zaplatit, to focení? A oni řeknou, hele, ne, já tohle nefotím. A nebo řeknou, jo, tady je ceník. Úplně jednoduchý, jenom komunikace. Tak, jak najít vhodnou lokaci? Kudy z nudy? Tam jsou všechny hrady, zámky, zříceniny, blbosti. Tam najdete úplně všechno. Vodopád například, tenhle ten je ve Vaňově u Ústí nad Labem. A máte tam interaktivní mapu, je tam otvírací doba, kolik se tam platí a tak dále a tak podobně. Další, to používám často, Google Maps a Live View. Když prostě si vezmete toho oranžového pumprlíka a hodíte si ho do mapy, tak najednou vidíte 360-kový fotky a všude tam, kde vlastně jim projelo Google Auto, takže vidíte, jak to tam vypadá v zimě, v létě a tak dále. Nemusíte tam jezdit. Samozřejmě můžete tam jet a podívat se. A pak jsou fotostudia, ale o tom už měla přednášku Lena, myslím, že minulý rok, a tam se baví hodně o fotostudiích, které můžete využít. A poslední jsou další lokace. Můžou se zdát třeba uzavřené nebo nedostupné, ale, jak říkám, nikdo vás nezabije, když pošlete e-mail a zeptáte se. Nebo když jim napíšete na sociální stránky. Tady jsme fotili v obecním domě, tam se běžně nedá dostat. Ale, jelikož to fotografka domluvila, a řekla, že tam bude fotit tolik a tolik lidí, možná jim dala nějaké procento z výdělku, tak jsme se domluvili, to bylo placené focení. Hromadný zájem o focení může zvýšit šance na to, že se do té lokace dostanete. Jak správně pozovat? Nebudu se tomu věnovat úplně do detailu, protože už bohužel nemáme čas a já ten time management úplně nevychytala, ale v podstatě máte přirozené pózy, které máte lichotivé, i když jste například v civilu, tak už si víte, jak se třeba máte stoupnout, aby vám to slušelo. A můžete zkusit využít okolí, když nevíte, co dělat, něco držet v ruce, opírat se o zeď a tak dále. A pak jsou obecně lichotivé, zvýraznění siluety těla. To znamená, když budete se fotit ze strany, tak pokud nejste těhotná třeba, tak budete vypadat celkem dobře, prostě bych řekla. Stejně tak nebudu stát takhle, že jo, ale budu stát takhle. A samozřejmě každý z nás ví, co jsou jeho přednosti a co nejsou jeho přednosti. Já mám třeba celkem velký zadek a jelikož vím, že mám velký zadek, tak nosím speciální formovací návlek, prostě vždycky pod přiléhavé věci, takže tím si pomůžu a pak vím, že na té fotce nemůžu prostě stát předem, protože je vidět, jaký mám knedlíky kolem zadku prostě, no. Tak to je. A použití diagonál a stání vlastně do X je taky dobrý tip. Prostě když jste do X, tak jste hned elegantnější. Trénink výrazu tváře. Tady určitě vidíte, že kdyby tady ve tváři nebyla Ksena naštvaná, tak to asi úplně nebude. Když tam budu, tak to asi nebude působit ta fotografie dobře. Jinak tahle fotografie je zase od Miloše Mladého. Není vždy nutné dívat se do kamery. Občas je to až creepy, když se všichni koukají jenom do kamery. Můžete koukat do dály za sněně třeba. Nebo můžete na někoho útočit mimo kameru a tak dále. Jej. Specifické pro kostýmy, samozřejmě fan arty a tak dále, koukejte na to. Měla by dávat smysl. Konec. Vyjádření emocí a tak dále. Já už mám teda poslední dva slajdy a to jsou red flags a ty jsou hodně důležité. Tak si je projedem hrozně rychle. První red flag je takzvaný hovňousek talking a to znamená, to neděláme. Jakmile to fotograf dělá, můžete se spolehnout, že to bude dělat i o vás. S takovým člověkem nechcete spolupracovat, nedělejte to ani vy. Například, jak jsme říkali, Broňo, ten Miloš, ty vado, znáte to.
To jsou jinak věty, které já jsem slyšela. Další reference. Špatné reference mají nějaký základ. Ano, může se stát, že nějakému dobrému fotografovi někdo dal špatnou referenci, protože měli nějaký beef nebo něco. Pokud jich je víc, tak to většinou o něčem vypovídá. Jak jsem říkala, hodnocení, recenze, proklepnutí na sociálních sítích je důležité. Porušování nepsaných pravidel. Například nedává kredit, fotograf zveřejňuje placené fotografie jako první a další věci, které se dobrou komunikací dají tak skoro až vymítit, ale i když to někdo dělá pak záměrně, tak je to samozřejmě těžké. A oplzlý styl focení je další věc. Když vám někdo bude chtít, abyste si zvedali sukni, nebo vás dá na zrcadlový povrch a bude chtít, abyste udělali takhle, nebo vám bude foťák strkat pod sukni a tak dále a tak podobně. Red flag. Zvláštní detaily těla a úhly. Jednou chtěl fotograf, abych vlastně si na něj stoupla takhle. Jako jsem prostě na něm měla nohu jako na hrudníku. A já jsem řekla, jo, jako to sorry, jako ne, hele. To je asi nějakého soukromého alba, to nechci být součástí. Tak, nechce se fotit na veřejném místě, důležitost helpera. Pokud jdete s cizímu člověku domů, tak 100% to chce helpera. A prosím vás, ne 150 cm vysokou a 40-kilovou holčičku jako helpera. Chce to helpera jako můj manžel, který je prostě velký třeba, nebo tak. A nestojí o toho helpera a nechce ho tam mít. Většina fotografů je za helpera rádo. Pomůžou jim fotit, udělat lepší fotky i vám. Je to red flag za mě. Podle mě je to red flag. Tak, já vám moc děkuji za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, tak klidně říkejte.